Nazdar lidi, moje jméno je Pacík a vítám vás u dalšího dílu našeho Let's Play z Uncharted Territory. Se mnou. Dobře, no. Tak jo. A ze začátku bychom vás chtěli obeznámit s tím, že asi jste si všimli, že se nám malinko od minulého dílu pozměnili inventáře. A je to tím, že jsme natáčeli jakoby ten Fire and Ice, který je tamhle. Jenom, že se nám obou nějak podělalo to, nějak podělalo natáčení. A... No, mně došlo místo na disku. Jo, ale došlo místo na disku. No, takže jsme si to tak nějak zase dali dokupy. Mimochodem, vzali jsme tam tu vlnu. Ještě vám to ukážem, byla tam Magneta Wool. Bylo to celkem těžký. No, asi 400krát jsme tam umřeli. Ale nic. Je málo. Takže tam půjdem. Mm-hmm. Jinak přišli jsme úplně o všechno, i o ty nůžky, i o meče, i o, no prostě o všechno. Mhm. A i o kůži. Ano, o svojí kůži. Takže Hungry Like a Wolf, tam jsme byli, takže půjdem tamhle. Vyskoč. Ty lítáš. O, to jedno. Jo, mimochodem přišli jsme i o tu kůži a o brnění, o všechno prostě, no. Takže úplně od začátku jedeme vlastně. Nějaký cobblestone jsme tam ale měli. Tady tam našel dvě zlatý jabka, který mám u sebe. Jo, já ne. Možná ti ještě jedno dám. Jo, možná by si mi mohla dát jídlo, jestli nemáš. Mám 12 chlebů. No vidíš, to auto zase začíná. Zabij ho. No, já mám tady máš za tebou jsou chleby. Dva. To ti bude stačit. No, nebude. Lily dostává jídlo na příděl. Tak co ještě? Jinak to nebude, jinak žádná jiná cesta nevede. Kruci, no ale já se mám spadnout dolů. Mimochodem, tady jsou taky hnusný tady... posledy, tady je lítající sníh. Jo, a tady mi dvakrát bochnu creeper. Jo, jasný, dvakrát. Jinak tam jo, na bylo to dvakrát. Byl, tam jsem se asi na pětkrát umrtí jsem se tam dostával do té česky, kde nakonec tady byl jenom Fire Protection. A jinak jmenuješ to... Že? No? Jo, vlastně jo, nic. Jinak jmenuje se to Fire and Ice, protože tam je dole láva a tady všude je sníh a led. A tam byla... Promiň. Co nečekáš, že budeš pro mě? No to já právě taky ne. Tam byla vlna vlastně tam dole. Tam je dole vlna, tam už chodit nebudem. Vidíte, že jsem si tou vlnou pomáhal se dostat nahoru. No, tak byli tam, jsou tam spawnery Blazu. A tamhle, tam už je, hele počkej, tam je čestka asi. Tak pro ní nechoď. A tak dále. Musíme jít další tu kravinu. Tak jo, takže my půjdeme teďka do... tý další sekce, která nevím jak se jmenuje, teda jsem si to nepamatuju a teď doufám, že umřu. Něco s guildou, ne? Nebo... Jo, Miner's Guild a doufám, že už tam najdeme Victory Monument. Pane bože, se... takhle to vypadalo. Jo. Ne, nahoru. Jo, ty to zabil, děkuju. Mimochodem, z mýho steku a půl šípů už nezbylo nic. Takže musíme zase sbírat skeletony. Mhm. No já teda sbírat nebudu, ale tak dobře no. No a naštěstí tady jich je dost, že tady jsou spawnery. Ale máme už jenom furt jeden šíp, no nevadí. To je jedno. Ach no. Jo. A... No Miner's Guild bude podle mě tam tím směrem. Jo, tímhle. Jo. To bude něco hnusnýho, tam je určitě pavouci. No. Nevím, něco tam bude, takhle ti to řeknu. A čistka. Jasně, jela. Všechno mi vyber, Pacíkovi nic nenechat. Arbor, já! Toto je. Jasně, nech mi jenom ty nohy, ve kterých vypadám jako uchylák. Tak počkej na. Co to má, protection? Protection jedna, všechno. Na, pojď sem. Na. No jasně, helmu. Feather Falling si chci nechat. No kolik máš toho, kolik máš, jakoby... těch zbrnění. Já mám jedna a půl. Já mám dvě. No vidíš. No je. Musím mít více, ne? Proč se mi to nelíbí? Proč mi to tady připadá, že jsem to vě u Eta? No tak ty, už jako víš, kde všechno je. Ne, nevím, kde všechno je. Právě, že já jsem vždycky to video jenom tak jakože... No, čestka. Jo, a to je jediné, co si pamatuju. No, pojď sem. Co tam je? Aspoň něco. A nohy tam nejsou. Jasně, vem si iron!
don't like it. Tady jsou někde dveře a je tady někde zombík. Tak a tamhle tu čestku si vezmu já. Ježiš, tam je spawneru. A právě rozbil dveře. Já nevím, kde to bylo. Tamhle dole, vidíš jo? Aha. Já ti schodím dolů. Ale počkej, ale mě neschazí, protože mám srdíčka, dvě srdíčka a půl, jo. To by asi nedopadlo dobře, správně. To už skoč, ne? Já se chci najíst, mám hlad. Pozor. Jasně, a vyber mi tu čestku hlavně, že jo? Kaž, co tam je? Nůžky! Jaký? Sharpness 2, Unbreaking 1, Knockback 1, Fire Aspect 1. Yay! Pozor, pozor! Ty vůbec nedáváš pozor. Protože jsem si vzal ty nůžky. Tyhle, máš světlo? Máš světlo. Mám světlo. Hele, další čestka. A zombík. Cípni. Tak pozor, ale. Páne bože, tak tam nejdu. Water bottle, torch, bowl a leather cap. No, super, tak... Chceš cap? No, chcu. Já chcu všechno. Nedám ti nic. No, to si taky říkám. Tady mi nepomůžeš, jak vidím. Mimochodem, nechtěli jsme to náhodou dát na normál? Předtím? Chtěli, ale vyprdli jsme se na to. Já jsem se na něho podívala. Ježíš, no jasný, no. No, však proč ne? A já jsem se furt, myslí, co jsme se v něm dělali, já jsem se nevyspal. Ty pane bože. A teď mi vezmeš moje nůžky určitě, já tě znám. Jenom trošičku. Jestli mi je čornož, tak tě zabiju. Já si chci vzít tam svoje věci, my jsme umřeli vedle ale, sebe. Ale moje nůžky mi nech. Dobře, já pak vrátím. Je naby. A vylezou mi vlastně do očí. Jsi ostřej. Nebo ne, to by se pak vypadalo divně. Jo, já bych vypadal divně, se vypadám. Teď to ještě jde, jako. No, neřekl bych. A když myslíš? No, furt lepší než ty. Nic jsi mě ani neviděl. No právě. Jenom nohy. Jenom nohy, až jich jenom ze zadu. Fuh. Já jdu nahoru. Kam jako nahoru? Vzala jsi ty věci už, nebo už tam ještě nejsi? Tak mi je dej. Ale mám takový pocit, že... Jasně, zombík tady je, zombík určitě úplně. Tady jsou ty věci. Skeleton, pavouk, no jasný, a proč jsem do něj mlátil, když byl neutrální? Mě zabije, já to vidím, mě to zabije. Lily, byl bych rád, kdybys šla ke mně už. Jo, však pojď to kočkej. Co bylo v té čestce tam? V té čestce, Stone Sword, knížky a tak dále. Ty ale pojď sem dolů, ať ti dám nějaký věci. A k čemu nám to je? Hele, tady je čest, tady je vlna. Počkej, ty už jsi vlny. No. Lol. Jako fakt? Ach, na tebou je zombík. Dobrá, já vím. A tady je skeleton, za mnou je skeleton. Lily, pomoc! Ty jsi s námi úplně vykvajzla. No a... Jdu za tebou. Ne, choď. Musím, protože potřebuju to jídlo. No. Potřebuju všechno svoje. A jídlo, brnění, všechno. Pěkný nůžky. Jo, nůžky hlavně. A jídlo. Dej mi jídlo. A vůl si vezmu. Tady máš ten. Skeleton za tebou. Normální jídlo. Nemám normální chleba. Chleba máš, ne? No. Nemáš nějaké bloky. Můj chleba to bylo ještě ke všemu. Že jsem si pečlivě vypěstoval. To byl tvůj chleba, no. Si vezmu více vlny. Jak skeleton. A krumpáč jsi mi mohla dát taky, víš. A, kde jsi? Tady. Ježiš, kam to házíš? K tobě! Tak to je fakt kam super. Se jakože umíš chytat. Já umím chytat, ale ne tak jako ty. Hele, nějaký boty, knížky, meč a speed, hele, speed potion. Proč tam byl speed? Já jsem tady byl speed potion. Ale tak to jsem si nevšiml. Takže jsem si ho vzal já, že jo? Jasný, no. Ale tak já jdu na začátek dát tu vlnu zase. Tak jo, a já si to tady ještě trošku proběhnu, třeba tady něco najdem, něco bezvadného. Třeba tady bude Victory Monument, nějak, někde. No, třeba no. Ježíš, pavouk blbej. Cípni. Cípni ti říkám. Nebuď na něho zlej. Když on je na mě zlej. Tak. Kopej. A zase zpátky.
A víš, jsi mi nedala krucinál, torče, ty. Lili, no, nedala, no. Tak mi, tak pojď sem, krucinál. No já už jdu, a ty nedávej pořád. Jenomže ty na mě vůbec nemyslíš, ty mě úplně ignoruješ určitě. Už zase, ty už je ohraný. Já jsem si chtěla počkrabat na prstě. Ne, neříkej to. Už tě znal, takže... Co jako nemám říkat? Nic, nic. Kam jsi šla zas? Počkej, ty jsi blbě, dej mi... Ne, počkej, já to tady první. Ten... Má, tady máš torče. Pleš poutěnou slowness. Má. Pojď. Počkej, krucinál, já chápeš, že si tady... Za tebou máš ten prostě. Creeper, za tebou. No, brzo jsi mi to řekl. Tady kopu ty, kdyby to zajímalo. Co, já, no tak si to už je, já mám málo srdíček. No, já jich mám ještě míň a nemám skoro žádný brnění a ty jdu tady po těch skeletonech, ty jsi hrozně hodná totiž. Já vím. Jdu pryč, mě to tady nebaví. Víš to. Ježiš, ne. Teď by mi to nemuselo trávit, super. Kruci nálit, oni se spawnují všude. No, tak trošku. Co jsi mi vzala? Co? Můj luk. Vzala, no. A já po nich hodím weakness. Bam! Jasně, já nezničí to. No, tak to jsem nedala moc dobře teda. Ale jo, on se netrefí. Trapák. Vůbec ty torče? Máš? Nic mi tě házela. No jo, ale já se ptám sám sebe. Aha. Ježiši. Chci. Pane bože, po, kde je? Torče, yupi. Ne, já nechci už umřít. Teď mám 6 levelů. Jsem za skoro mrtvej. Pane bože, Mě to zase nenatáčí. Fakt? Už by to ale... Tak tohle to ale já už vydám. No tak ty to vydej, no, tak uvidí další díl u tebe, no. Tak až ten příští budu natáčet. Pane bože. Ježíš, zombík. S tím je. Co tam Iron je? Match, super. Jasně, pacíkovi nechá jenom ty podělaný nůžky. Já jsem vám enchantovaný. Podělaný, tak mi je dej? Ne, dobrý, já si nechám. Ale mohla bys mi dát luk, aspoň. No. No teď už mi ho nedávej. Jo, super. Ach, je tam creeper, který leze nahoru. Dobrý. Tak já tam... jdu, no. Nebože. Co tady je dole? Já jsem viděl nějakou cestu. Tady jsou tady obsluhujou skeletoni. Pane bože, těch tu je, těch tu je. Všichni jdou po tobě, super. Jak super? Je, tady je čestek. Počkejte. Tak jo, pacíkovi tam někdo vlezl. A... Ach jo. Pacíku, kde pak seš? Jo, tady. Je, čestky. Jej, tak... tady jsem měl expo bottle. Já vím, tam jsou všude, ale já nechci, takže. Ne. Tak, to zabiju. Expo bottle. Stejně to nemáme kde vyenchantovat. Tak. Tak já tady to jdu osvětlit. Mám u sebe hrozně moc těch záporných poušnů. Tak je... Jo, kam jsem to lezla, pane bože, tady nic není. Tady je díra, tam kam jdu. Do další... Tak mě došly ty. Do dalšího toho. No mě došly se zatače. Já mám taky už jenom 3. Tak. A tady je uhlí. Co bys se vrátil? Tady je docela dost uhlí, hele. Jo, dobře. A čestka. Oooo, krucinál. Ne, po mně hází. Krucinál, ne? Já jsem byl enchantovaný, a bacha je tam pědovatý ne, pavouk. Ne, to je, navíc je to na hard, takže... Bože. Ne, já umřu. Já jsem byl enchantovaný. A já umřu. Přemýšlím, že bychom mohli použít ten speed potion. Hele jo, počkej, tady někde byl ten enchanter, počkej. Víš co, přeci,
Já půjdu to zpátky a udělám splash potion of speed. Dobře, jdi. A proběhneme to spolu. Já jsem tady s tím ve vězení. Třeba bych se dolečil. Tam nahoře je taky něco ještě, takže se tam půjdu podívat. Toho černého mám lase nechám. Boom! Jinak... Ne! Já chceš dělat ten change a spite, jestli chceš. Cože? Change a spite. Huh? Jestli teda nechceš. Tak běž zpátky a jdi tam pro tu jdi tam pro ty moje věci. No já se ještě... Je to u těch, já mám, je to... já mám plný inventář. No tak si vyházej ty nepotřebné věci. Dobře, no. Když tady je skeleton, vypadni. Co ti řekne nepotřebné věci? No, tohle bude trošku delší díl, jak tak asi koukám. No. A vidíte jen pacíkův pohled, no to mě tak štve. Ne, pane bože, přichytej tolik těch malých... Taky řekni, že jsi mrtvá, tyjo. No, budu. Teď jdi zpátky, jsem říkal, lol. No, já jdu na druhou stranu. Aspoň, že máme modrou, aspoň, že máme modrou vlnu. Lelina. Ach jo. Já jsem, že jsi spala. Hele, vem mi tu moji postel. A já nevím, která je tvoje. Teď jedno. No tak snad víš, který ses narodila, ne? Já jsem se narodila na obou, ale... A to je jedno, já to jenom rozbím, protože já se vyspím. Mám ti jít pro tvoje věci? Jo, jsou tam trošku vzadu. Tak na to prdím. Tak ale jakože já jsem měla Iron Match. No a co? Já mám svoje nůžky. Ty ses na mě taky vyprdla. Vyprdla. Tak... No ale ty ti nesu postel, takže jako... No jo, tak půjdeme tam spolu. Ty jsi tady kousek, já jsem šel už hnedka od startu. A kde jsi ty? Já jsem tady u toho těch... Ježíš ne, já jsem se pojal... Na Enderman. Ale máš nějaký, že? Máš nějaký jídlo? Nemám. Teď o tom ještě ani nejsem. Tak to je špatný. No ale jakože tak, jakože celkově, jestli máš nějaký jídlo. Nemám, tak jakože celkově. No, pojď sem, počkej na... Máš noc teďka, takže se vyspí. Super. Mám, že je tvoje, moje. Je tvoje, no. Ten Enderman dole pode mnou. To je troll. Ty tady ty dispensary si vybral, jo? Ne! Ježíš, já jsem spadnul dolů. Jsi tak dobrý. No, tak já jsem už tu tebe, tak je to v pohodě. Ježíš, jasně, vás mi do rány. Jo, jí se mi neomluvíš. Promiň. A jako proč mi lezeš do rány? Proč ne? Co máš za ten look? To nějak, normální, to nějak dopřijde? Normální look. Já mám totiž aimbot, víš, já mám... Ty jsi ale... A nebože. Tak tam mám nějaký torče aspoň. Když už nemáme nic. No, jako kdyby jsme nějaké měli. Dřevo stačí. Tak vem tam hodně dřeva. Tvoje itemy už jsou stejně asi v háji. No koště by nemuseli být. Jsou. No jasně. Ježíši, ne, já mám půl srdíčka. A ne po mně ten černý hnusák. Ale no tak. Já si vezmu tu jabko. Jej. Bože. Někdo mě spamuje. Mám 4 dřeva, co s nima. Nebo ne, nespamuje, ale... No teď se zabiju, no, super. Bloky. Pane bože. Ty jsi ale troll. Ne, tam jich je moc. Co děláš? Ah! Já se netrefu do té vody. V tom mostě jsou TNTčka. Aha. Aha, oni už hlavně nejsou. Tady byly ty, všiml jsi z toho, že na cestě byly pavučiny. Nebo ale to jsme tam asi ale dali my. Ne, to jsem tam dala já ty string 2. Jo. Tak já tady vyberu ty TNTčka. Vyber. Uchví, jak by to odbouchli. Ne, já jsem to odbouch. Krucím, dobře ty. Super, bloky. Ne, já jsem spadnul mezi ně dolů. Ty seš ale... No tak furt lepší než ty, že jo? Naštěstí jsem si tady uložil spawn point hnedka. No, štěstí, že jsem za tebou.
Vypadně to ode mě, vypadně to ode mě. Enderman blbej. Vypadni, vypadni, vypadni. Tak tam skočím znova. To je sranda. Asi si tam taky uložím ten. Checkpoint. Kde mám nůžky, nemám nůžky, nemám nůžky. Jasně, hoď to pryč, hoď to pryč. Pacíku, ty jsi ale troll. Na, tak to bude da. Tak a teďka kde jsem, tamhle jsem umřel? Ne. Ani, ať ti to ani nenapadne. Jo, dřevo. Já říkám, že dřevo mě vždycky zachrání. Ne, nemám svoje nůžky. No to je hrůza. Nemáš je ty? Ne, nemám, já jsem mrtvá. No to mě taky mohlo napadnout. Tyjo, ne, já nemám svoje nůžky. A jo, už je mám. Jo, super, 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 to je jedině dobře. Hlavně, že máme moje nůžky. Já jsem chtěl tam nahoru do té čestky, musím to tady osvětlit všechno. Tak to tam osvětlit, protože já nemám nějaké černé věci. Ježíš, jasně, vlastně do budu... toho. Já nemám budu... ale žádný dřevo, chápeš? Teď tam bylo. Že jsem tam brala a pak jsem umřela na stejném místě, kde ty. Jo a jo, tady jsou tři dřeva, super. Ale mělo by tam čtyři, a to je jedno. No tak už jenom tři, to nevadí, já jsem můžu něco. U toho sloupu, když tak, pokud si štve nůžky. Já už mám torči, bezva. Tak, nůžky, ty jsi se vzal? Já? No, nechceš mi nějaký dát nějaký věci třeba? Počkej si. Tak já s tebou budu tahnout zombíky. Tak jo, všechny na sebe nabinduj. Já, tyjo, já bych si měl vykopat ještě nějaký tady. Ne, tam je skeleton, tak skeleton ale nechci, ale. Já jdu nakopat uhlí. Tak kdo jich měla, tyjo? Vít na slopice třeba, tak takový. Tak pojďte sem, kamarádi. Jak ti to jde? Jo, dobrý, kope se mi dobře. Nahodou, a to je taktický. No. Když tak v těch... Ty je zabíjíš? Ne. Aha, je zabít, super, je zabít ten... skeleton. Vidíš, jak je hodnej nakonec. No, už chci mi taky zabít, ale... Co tu dělá ten další skeleton? Ty to tam má být. Tak nějaký spadnu. Já nevím, kde se tady vzal. Tak, teď já chci tam. No, jsem to be. Jo, super stone, uhlí, cobblestone. A! A, počkej. Fuj. Odletěl. Tak, chceš nějaký item asi? No, nejspíš jakože třeba meč. Skeleton. Tam ho máš, leží ti tam. Jo, já vím, už mám. Ale co nemáme? Co nemáme? Jo, mám jeden chleba, super. Zatím to je ještě v pohodě. No, to nemůj, no. No, už ne. Aha, dobře. Tady máš... Tady jsou, tady v těch čestkách je dřevo, tady krumpář, ten si vezmu. V těch čestkách? A jo, jo, tam jsou čestky. Já se jdu vyskákávat stáme nahoru. Máš tam taky nějaký cobblestone. Jo, dík. Ne, ani na to nemyslí. Ty moje věci asi už neuvidím, že? Tam ty starý. Staronový. Fuh, to bude dlouhý díl. Nebude. Na. A železo z něho spadlo, z toho zombíka. No super. To mi tady štve. Co? Ale tady je spawner neosvětlený. Tak. No krásně jsi tady udělal tu cestu, no. No co, fakt, aniže to se vlastně. Ne, zase! No klidně, že se tam dostaneš, no. To člověk vleze nahoru. A hned ho sejmu. To je slušno. Aha, spadne zase dolů. No, vím, jak se cítíš. No dobře se cítím. Najednou. Sharpness, skeleton. Ne, sharpness, skeleton. Sharpness. Nůžky. A moje věci. Ty, ale my se nahoru nedostaneme, jestli tam budou furt to. Já už jim, já půjdu prostředkem a zničím ten spawner. To bude taktický. No, ty máš strašně rád taktický věci, že? Mhm. Já jsem totiž totální taktizátor. Taktizátor, mhm. Ty, teď si mě schodí. Jasně, bouchne to pode mnou. Aha, ty jsi tam byl. No, každopádně dolů spadl zlatý meč. Fakt?
No, teď už já. No, teď už tady je volno. Tak jo, mám zlatý meč. No není enchantovaný, to je trapný. Co mi je redstone repeater? Mám tady vlastně ty... Jo, mám tady 25 torčí bezva. Luk si vezmu. A dál? Dál si vezmu bloky. Možná mám tvoje šípy, nevím. Já mám 23 šípů. No, já mám právě taky 23. Co jsme tam asi dal ty? Polovinu. No, takže... Tady to vypadá, že jsme tuhle tu arenu, když se tak řeknu, vytistili. Mhm. A asi už končíme, protože vůbec nevím, jak dlouho natáčí a konečně bych si to měl měřit. A taky bych chtěl říct, že jsme si pro výjimky toho, co se právě stalo, třeba Lily, anebo před tím, co se stalo, že jsme to prostě natočili, tak budu zálohovat před každým, jakoby, budu zálohovat tu mapu. Mhm. Že se nemusíte bát, že by už jste třeba přišli o nějaký díl. Mhm. No a koukám, že tady to už to asi máme hotový, jakože tady máme, ušetření. No. A do příště si tady nakopeme asi nějaký uhlí. A cobblestone. Cobblestone a vybavíme se prostě fakt víc. A půjdeme sem takhle nahoru. Do Betléma. No to taky klidně, ale hlavně půjdeme sem do téhle části, kde už bychom měli jít do další intersekce. A ta Hanta bude v pohodě. Mhm. Tady to teda se mi zdálo horší. A tady se furt něco spawnuje. No mně se teda ta horší zdála to Ice and Fire. Dobra, jak to bylo? No ta taky byla docela těžká, no. Každopádně, my už prostě končíme. A doufám, že se vám tohle video líbilo. Pokud ano, tak budeme rádi za like, za všechno, co pro nás chcete udělat. Nebo co vlastně můžete. No a čau. Ahoj.